Au, nedávám, hoši, já to nedávám. Teď ono to staví něco velkýho. Nebele, já to nedávám. Staví to nevím. Už nevlácem. Pomoc. Nevlácem. Pošlíte z serveru se tomuhle říká, kdybyste nevěděli. Ale kámo, tady bloky. Kámo, ne, já umřu. Já nevím, co se děje vůbec. Hochu, co jsme tady provedli? Ty debile. To se tady staví menšina. Aha. Ale nějaký dílej. Tady staví menšina, boss arena. A nějaká marmeláda tady vyřekla. Kámo, kolik je tady creepů? Prostě dáš prosím game mod, ať můžu to. Jo jo. Musím odletět. Ty vole, co se tady všechno staví, hochu? Mansion to tady staví teďka. No ale nejenom mansion právě, tam je boss arena, ne? Teď už mansion. A já jsem z ní útek z té boss arény.